Dobré odpoledne na Rádiu 1 i na YouTube vám přeji odvážné palce. Ahoj všichni tři. Ahoj. Ahoj. My vás zdravíme u nového roku, který nabídne určitě minimálně teďko na začátku dost podobný stav, jaký jsme zažívali na konci minulého roku, protože kina jsou stále zavřená, ale filmů, které naše palce viděli, je poměrně hodně a když to všechno dobře dopadne, tak ještě na konci si řekneme něco o filmech, které palce doporučují za ten prazvláštní rok 2020. Ale než začneme se samotnými filmy, tak jenom ještě krátce ohlásíme, že ceny České filmové kritiky ohlásily svoje nominace a jsou tam, nejvíc nominací je tam pro Krajinu ve stínu a také pro Šarlatána, ale moc zajímavá je nová kategorie krátkých filmů. Ivčo, kdyby si mohla jenom v rychlosti říct, co tam je za snímky? Tam novenka od Adama Martince, Anatomie českého odpoledne, která byla vidět vlastně, no ona moc vidět nebyla, ale byla v rámci Future Frames ve Varech, který se samozřejmě byly spíš. Taky jako animovaný dokument velmi osobní od Nory Štrbový Mezery, který jsme viděli v kinech, byl vidět v rámci toho pánstva hlavu v kině 01. A potom tam je taky takový jako docela vlastně kontemplativní dokument Pripyat Piano, který natočila Eliška Cílková a natočila ho vlastně v Pripyatu, teda vedle Černobylu, kde ukazuje taky ty pozůstatky prostě lidí v tom naprosto už jako opuštěném místě. Takže tyhle tři snímky, které se vybraly jako nejzajímavější kraťasy. Jinak mimochodem další český dokumentární tým vyrazil teďko do Pripyatí a bude tam natáčet v okolí s lidmi, kteří tam žijí po dlouhá léta a ten film by měl být také hotový vlastně poměrně rychle na jaře letošního roku směrem k tomu nešťastnému výročí toho výbuchu. A ještě možná bychom mohli zmínit v rychlosti Objevy v rámci cen české filmové kritiky, protože to jsou taky zajímavá jména. Na Objev je nominovaný Jindřich Andreš, který už trošku jako se nominovaný dopředu, protože se nominovaný za Novou šichtu, která vyhrála její hlavu a spousta kritiků už ten film přijde do kin jako teoreticky v únoru. A takže vlastně už tohle bude se už taková jako reklama tomu filmu teďka dopředu. Pak je tam Věra Čakáňová za Frem, experiment dronu skoro z Tidy. Myslím, že k tomu přispělo i ten nový její film mnohem lepší Bílá na bílé, který taky vyhrál hlavy a vyhrál tam jednu sekci. A pak ten třetí vlastně je herec z televizní miniserie Zrádce Cyril Dobrý. Tak. A uvidíme, jak to bude vlastně s cenama české filmové kritiky, protože sice mají být vyhlášeny živě z divadla Archa, ale předpokládám, že to bude bez diváků. Ano, to asi bude muset a jak ten večer bude vypadat, to teprve uvidíme, ale určitě bude večer se na něj dát podívat na ČT Art, takže jako počítáme s tím, že se to vyhlásí 6. února. Tak a mezi tím, co poděkujeme Ivče a ta se pokusí možná se přesunout na jinou Wi-Fi, protože přece jenom se nám občas zasekává, tak možná by Honza mohl říct něco, teď už se tady přesuneme k věcem, které naše palce viděli, a Honza by se mohl věnovat teďko novému seriálu na HBO Letuška. Je to tak, je teď k vidění úplně celý ten seriál. Vlastně hlavní postavou je letuška Casey, kterou hraje Kaylee Cuoco z Teorie velkého třesku. A ta Casey strašně pije, pak jako hrozně nasává, hrozně jakoby chlastá. A dopadne to až tak, že se probudí v Bangkoku vedle takového tajuplného krasavce, který má prořízlý hrdlo. No, vlastně, jak jsem říkal, že hraje ta Kaylee Cuoco, tak to se vlastně jako přesouvá do takový hodně vyhrocený komediální polohy. Jako, je to seriál, ve kterém se řeší vražda, ale jako hlavně jde o tu srandu, hlavně prostě z toho skrvaveného prostěradla odkapává jako zábava. A vlastně díky té Kaylee Cuoco vlastně fakt není těžký těm prvním, řekněme, dvou, třem epizodám jako podlehnout. Ona vlastně jako začne pátrat po tom, kdo vlastně toho muže zabil. A vlastně celý ten seriál je jako ozvláštněný tím, že vlastně ta Casey se tak jako propadá do svého podvědomí,
který vlastně na ní mluví hlasem obživlýho Alexe, takže on tak jako glosuje to její pátrání, glosuje to, že ona jde na jeho pohřeb a tak. A vlastně má to v sobě jako strašný množství takových jako řekněme bizarních zvratů, který tak jako kopírujou tu eratickou povahu té Casey, která prostě vždycky se rozhodne fakt jako nejhůř, jak to jde a prostě dělá strašný jako vylomeniny. Má tam takovou jako spřátelenou právničku, která jí chce vysekat z toho. Jsou tam takový jako velmi svižný slovní výměny mezi nima. Ale jak jsem říkal, prostě ty první tři epizody jsou fajn. Je to jako zábava, je to trošku něco jako jinýho. Ale opravdu ty další epizody, tuším 8, se tak jako začnou pořád víc a víc jako propadat takových zpomalujících flashbacků do jako agentů jiných postav. Je tam prostě další letuška, která má takovou jako podivnou mimopracovní aktivitu. A vlastně tohle to všechno tu minisérii jako fakt dost ostudně jako zpomaluje. Vlastně je to jako škoda, protože i ta forma toho seriálu vlastně chce být taková jako rychlá. Někdy ten obraz se dělí vlastně do několika částí, které mají jako paralelní dění. Ale opravdu jako ty poslední epizody to trošku jako ničí v tom, že vlastně tu Casey tak trošku jako chtějí polepšovat. Ona teda jako duha pije vlastně furt pořád, ale prostě ten scénář jí pak jako nechá kamarádit se prostě s vražetkyněma. A vlastně jako v tom výsledku to fakt jako nevede nikam. Já jsem byl jako dost zklamaný, protože jak jsem říkal, po těch prvních třech epizodách jsem byl připravený tomu dát jako palec nahoru a doporučit. Ale ten zbytek to prostě strašně jako vrátil bohužel na zem. No. Takže jako mi se to láme, asi musím dát palec dolů, bohužel. No, tak palec dolů pro letušku. A jinak The Flight Attendant má už teďko oznámenou druhou sérii. Tak uvidíme, jak se opravdu poučila. A jestli naopak to třeba nebude vzorná svazačka v té druhé sérii a z toho budou vyplývat nějaké komicko-brutální situace. Jinak, když vlastně to člověk slyší takhle na začátku, tak to dost připomíná první díl seriálu The Night Of, asi 4 roky starému, Jedna noc, myslím, že se to jmenovalo v češtině, kde také vlastně jakoby mladý hrdina najednou se probudí vedle mrtvoly, ale tam z toho vlastně nakonec je jako velmi zajímavé drama, které, no zajímavé, to je jedno z nejlepších vlastně jako dramat, které v posledních letech se objevily na televizních obrazovkách. Tak ono to vlastně připomíná i jakoby třeba v tom, jak ta Casey dokáže fungovat, jenom když je opilá vlastně i dámský gambit. I vlastně jakoby je to v nějaký linii s tou ministerií, měla to vědět, taky se tam prostě pátrá po tom, co se stalo v nějaký osudní noci. Takže jako jo, nějaký jako připomínky na jiné věci to má v sobě, no. Tak jo, takže Flight Attendant, jeden palec dolů od Honzy. Teďko by František se mohl podívat na film animovaný, který se jmenuje Soul a který vlastně byl avizován trailery už před mnoha a mnoha měsíci, ještě předtím mám takový pocit, než začal ten lockdown, ale nakonec vlastně musel být uveden v takových těch paralelních formách distribuce vedle té klasické kinodistribuce. A Františku, máš vypnutý mikrofon, ale jinak mluvíš samozřejmě určitě hrozně poutavě. Skvěle. Jenom jsem chtěl říct, že mě napadlo, že letuška je tuška francouzsky. Ale teď už k duši. Ale takovýhle for už tady dlouho Franto nebyl. A vlastně já jsem si říkal, že jsme dneska měli málo vtipů dneska, takže jsem se zamyslel a vypotil. Takže Soul česky duše je nový film od Pixaru a jako musím říct, že pro mě pořád filmy od Pixaru jsou událost a něco, na co se těším a nebyl jsem zklamán. Je to teda o jazzovém hudebníkovi? Ano, swingovém? Jazzovém. Že jsem hudebníkovi, kterého mluví v originále Jamie Foxx, který tak nějak jako chce dosáhnout nějaké své mety životní, stát se prostě jako přestat být učitelem a konečně jako se věnovat té hudbě pořádně. A asi nebude spoiler, myslím, že to je všude, že teda v podstatě hned na začátku filmu umře nešťastnou náhodou a
potom, jak si teďka, já nevím, chci používat termín jako očistec, ale jako v tom filmu je to stvárňováno, ne, že by to byl jako očistec. Nicméně z očistce prostě uteče, jako že nepřejde do té úplné smrti a místo toho se stane takzvaným vychovatelem ještě nenarozených duší nebo něco v tom smyslu. A dostane přidělenou duši, která jako si neuměla během mnoha tisíc let, co tam čeká na narození, najít svůj smysl života a má jí jako pomoci najít smysl toho života, ale přitom má vlastní tajný motiv, protože se chce dostat zpátky na zem a dál žít svůj život. Takhle to může znít jako nějaká křesťanská agitka, ale tomu je to opravdu jako velmi vzdáleno. A když jsem tady používal termíny jako předpeklí nebe a já nevím, co možná i peklo se tam vyskytuje, tak všechno to je stvárněno ne tak, jak si to tradičně představujeme, jak se o tom píše v Bibli. A je to stvárněno teda první věc, že vizuálně mi to přišlo opravdu úplně úžasný a je to pro mě příklad toho, jak si prostě jako velice chytrý a jako umělecky nadaný lidi využijou to digitální médium, ve kterém jde udělat prostě vizuálně úplně všechno a vymyslej si, jak tam udělat věci, které prostě ve filmech jako nikdy nebyly. Včetně toho, že třeba je tam kombinovaná ta 3D animace a v ní některé postavy jsou dvourozměrné, některé textury vypadají schválně jako velmi zjednodušeně, že vypadá jako z nějakého laciného 3D programu, ale je to záměrně tak udělané, aby to vzbuzovalo nějaký dojem. Má to hudbu, u který bych se zastavil, kterou dělali Atticus Ross a ten druhej, skleróza. No, Trent Reznor. Jo, Trent Reznor, Atticus Ross pro Disneyho Pixar film a je to velmi zajímavá kombinace prostě jejich takový nadčasový elektroniky s tím jazzem. A řekl bych, že to je možná zatím nejdospělejší film od Pixaru. Samozřejmě je tam potom teda, nějak tam dojde k tomu, že tam je mluvící kočička, která občas nějak legračně upadne a potká vystrašenou myš, ale vlastně ty témata, o kterých to je, jsou jako v ničem nezaostávají za, já nevím, filmy, který dělal třeba Michel Gondry, jo, něco podobného. A takže já jsem z toho jako velmi, velmi potěšen. Vlastně skoro si říkám, jestli to pro ty děti není až jako moc dobrý, protože to vlastně nemá moc takový ten děj a je to prostě o tom feelingu. Ale jako funguje to teda jako na mě fungovalo skvěle. A je to zajímavý prostě kontrast, jako jak ten Pixar furt si drží tuhletu laťku a přitom patří Disneymu, který prostě točí jako věci, za který jsem jako měl stydět podle mě většinou. Takže rozhodně palec nahoru a určitě si ještě na něco vzpomenu možná k tomu. Teď jsem nějak tak jako plný těch emocí z toho ještě. Výborně. Soul tedy jeden palec nahoru od Františka a Honza. Co na to? Jako je to tak, je to zase ten Pixar, který prostě máme rádi. Jak říkal Franta, jako v té dimenzi, v tom neznámu, jak je to myslím přeložený, tak je tam prostě jako strašně moc takových drobných nápadů, které jsou prostě jako různě rozvíjený. Je to prostě... je to jako v tomhle hrozně jako dobře propracovaný, hrozně jako chytrý. Nebudu jako prozrazovat, ale prostě užijete si to podle mě fakt jako na několik zhlídnutí. Je to prostě strašně svébytnej, jako unikátní svět, který opravdu jako umí ten Pixar udělat. Naposledy to udělal v hlavě, tohle to je prostě, to, jako tohle zase jako zachycuje nějaký prostě prchavý, abstraktní veličiny, prostě tentokrát jako povahový rysy, tentokrát to nejsou emoce, ale povahový rysy. Fakt jako neuvěřitelným způsobem, je to prostě fakt jako super se na to koukat. A vlastně to ani jako neomrzí vlastně v tom, kdy se to jako dostane z tohohle světa, z toho neznáma, z toho světa těch duší, kdy se to vlastně dostane do New Yorku, který to jako strašně jako prodává prostě skrze to jako nejzamilovanější, jako nejlichotivější oko, opravdu jako ten rok opravdu jako s filmama jako On the Rocks a měla jsi to vědět a teď tohle je opravdu jako rokem jako New Yorku, fakt jako nechápu, co se děje. A co ještě k tomu říct, no, já tak jako nemám rád moc jako hodnocení filmů z pohledu toho, jako kdy jsou uvedený, tohle je teda jako uvedený během pandemie, ale prostě
musím jako říct, že prostě v jiný době mi to poselství toho filmu vlastně o tom, jak jako překotný plnění nějakých našich cílů a nahánění met jako nějak jako zatmívá pohled na to, co je důležitý, by bylo hrozně banální. Ale vlastně teď, když tak jako máme všichni trošku pocit, že nám jako uniká ten život, tak se ten film pak jako hrozně hodí do tohohle jako našeho současného časoprostoru, no, což je taková jako, což je takový další plus nechtěný, který vlastně ten film má. Takže jo, prostě za mě se to Pixaru jako zase jednou podařilo a je to super, palec nahoru. Takže se jenom můžeme těšit na to, až budu moci dorazit i do našich kin. Alespoň pevně doufáme, že k tomu dojde nějak taky brzo. Jsem si vzpomněl na dvě drobnosti. Ještě první věc, že opravdu jako z hlediska té animace ten Pixar fakt prostě nemá konkurenci. To je prostě ručně animovaný celý a prostě když tam vidíš třeba, jak ten klavírista několikrát tam hraje u piana a jak se hejbe pokaždý jinak, protože tím chtějí pokaždý říct něco jiného. Jak ty jeho prsty jako opravdu přesně odpovídají tomu, co mačká prostě na těch klávesách. To opravdu jako to je lahůdkový. A druhá věc jsem si vzpomněl, že tam jsou většinou prostě v těchto těch animovaných filmech máš třeba jako jednoho černocha jako postavu, který je definovaný tím prostě, že to je černoch. Tady v tomhle filmu je prostě spousta černochů, který jsou různý a jsou prostě prokreslený. Ten film podle mě taky jako dělá hodně, jako tenhle ten bojuje proti nějakému rasismu víc než prostě filmy, které se tím chlubějí, že bojují proti rasismu. A to byste ode mě nečekali. Františku, my víme, že s tvým pokračujícím stářím se u tebe mění spoustu věcí, včetně těchto postojů. Make film great again. Ano, hlavně vnímavosti a empatie. Ty se nám úplně jako rozkvětáš před očima. Tak a taky podle hlasu. Nicméně, dva palce nahoru pro Soul, pro duši od Pixaru, a mám velkou radost z toho, co jste říkali. A když už jsme tady u animovaného filmu, i když ten není úplně celý animovaný, tak ještě poprosím Ivču o Cestu do nemožná, což není ten film Georges Méliès z roku 1904 nebo něco, ale je to slovensko-český film z loňského roku. Ale z Méliès jsem má dost společného, a nejen tím, že hlavní hrdina nebo spíš vypravěč příběhu u Méliès se trošku pracoval a ten výtvarný koncept celého toho filmu je tím Mélièsem určitě inspirovaný a přiznaně bych řekla. Jinak to je velmi jako originální životopis Miroslava Rastislava Štefánika, který je vyprávěný ale přes jeho jako českýho kamaráda, což si myslím, že to vyprávění možná a všechna ta ještě která, jakože že celý to vyprávění je možná trochu na škodu v tom, že sice rámuje dobře ten příběh, který se může vracet jenom do nějakých různých epizod toho života, ale zároveň mi to přišlo trošku jako zdlouhavý a že ten vlastně, když už, že mě zajímal mnohem víc ten Štefánek, než ten příběh jako okolo toho jeho kamaráda, který je ještě pronásledovaný nějakou tajnou policií a jsou tam všechny tak jako nějaký ty konspirační teorie, co se týče Štefánekovy předčasné smrti při leteckém neštěstí. Takže co se týče jako toho celého vyprávění a obsahu, tak tam jsem úplně spokojená nebyla. Nicméně mě fakt jako dostal přesně ten koncept výtvarný, celý to pojetí toho filmu, který dává dohromady ty hraný herce a naprosto jako animovaný pozadí, takový jako pseudodokumentární záběry, doopravdický jako ilustrační, jako z archivní záběry a vlastně celá tak fakt taková jako originální koláž, která mi přišla zvlášť na poměry jako československého filmu dost imaginativní a originální a přesně jako fakt tak jako inspirovaná tím Méliès. Já jsem něco, co prostě tady moc dlouho vidět jako není a nebejvá a fakt mě vlastně hrozně potěšilo ten celý ten způsob, jak ten film vypadá a jak je vlastně jako zabalený, jenom škoda, že pro mě trochu, že ten obsah ještě není jako víc třeba dobrodružný, víc jako akční, spíš prostě, protože to je takový, jako má to být trošku jako dobrodružství ve stylu Indiana Jones, tak je to jako neocípá mnohem víc. Nicméně tenhle film teda je na cenu Český filmový kritiky nominovaný právě za výtvarný koncept na audiovizuální počin a koukala jsem, že brzo bude k vidění na ČT2 16. ledna, takže si ho můžete takhle doplnit. On totiž přišel do kin vlastně před rokem v lednu, ale
to jsme jako hrozně prošumělo, protože si myslím, že já se nepamatuju, jestli vůbec byl nějak jako k vidění novinářům a prostě fakt jako vlastně to byl takový až moc nenápadný, což mi přijde prostě škoda a myslím, že se zaslouží tu pozornost, protože to fakt něco jako úplně jiného. Takže já dávám vlastně palec nahoru. Saša nám teďka zmizel, takže si někdo ujměte slova, kluci. Tak možná další film, který bude na, nebo je na Apple TV+, se jmenuje The Climb, Výstup. Mm-hmm. Je to vlastně film o mužském přátelství, jsou tam dva kamarádi, Kyle a Mike. A vlastně v první scéně toho filmu si vyjedou na kola někde na francouzském venkově. A vlastně všechno se tak jako změní, když tuším Mike se přizná Kylovi, že spí s jeho snoubenkou. Ta scéna skončí tím, že jeden z těch dvou kámošů jako skončí fakt jako ošklivě pomlácen. Ale to je fakt jako jenom začátek. My vlastně ty dva kamarády, toho Kyla s Mikem, vlastně potkáváme tuším v 7 několika minutových kapitolách v průběhu let, kdy se vlastně oni jako nacházejí v různých situacích vlastně i ve vztahu k sobě navzájem, už jako nejsou tolik třeba kamarádi. A tohle jako komedie The Climb tak jako výjíždí do různých kolejí, chvilku je to taky jako takový americký indie, chvilku to připomíná prostě nějakou trošku hrubozrnou komedii s fyzickými gagy. Ale fakt jako vždycky to silně těch kolejí fakt jako stihne, tak jako vyjet dřív, než se to stane jako otravným. Vlastně každá ta kapitola se odehrává v jednom nepřerušovaném záběru, což teda je takový vlastně trošku zvláštní rozhodnutí pro ten typ filmu, kde to na sebe jako tak jako dost upozorňuje navzdory té jako civilní náladě, kterou ten film jako má. Ale vlastně musím říct, že to jako má nějaký svůj smysl, ty vlastně nepřerušovaný záběry, protože vlastně díky nim to rozkouskování do těch kapitol jako nepůsobí nahodile, že tam vlastně dějou různý věci, pohřby, svatby, silvestrovské oslavy, rozlučky se svobodou a vlastně končí vždycky nečekaně. No a jako musím říct, že mi se to jako hrozně líbilo. On ten vlastně režisér, tuším i producent, scénarista v jedné osobě, který hraje toho Majka, v tom filmu tak jako nekáže, ani nemá jako žádný takový jako jednoduchý poučení, spíš tak jako naznačuje, že to opravdový přátelství vás jako může vlastně zničit. A musím třeba jako říct, že co prostě pro uvozovkách ženský přátelství udělali ženy v sobě, tak to prostě pro to mužský udělal ten film. Ten film se vlastně promítal na spoustě velkých festivalů. Říkal jsi ženy v sobě? Říkal jsem ženy v sobě. Františku, slyšíš, co chceš slyšet. A promítalo se to na Sundance, v Torontu, v Cannes a vlastně se jako divím, že třeba potom jako čeští distributoři neskočili, protože to prostě mohl být jako totální hit a teď to jde vlastně na stream, no. To já ti můžu říct, že já jsem to viděla v Cannes, kde fakt ten film vzbudil jako velkou pozornost a spoustě lidem se líbí a český distributoři se snažili potom skočit, ale on to dost brzo koupil, nebo se mluvil o tom, že to právě koupila nějaká americká jako takováhle společnost, VOD, a pak je dost jako nemožný to dostat do českých kin, takže... Já jsem si právě myslel, že to tak bylo, no. Já se v podstatě divím, že se to vlastně dostalo, až za prvý, že to je na Apple, protože tam se mluvá jak o Netflixu, ale budiš, a že se to dostalo vlastně až teď, že mi přišlo, zvlášť když kina jsou zavřený tak dlouho, že vlastně se to jako dostává až někdy, nevím, jestli to má premiéru teda na Apple TV. Já jinak ten film teda už je to rok a půl, co jsem ho viděla, ale musím říct, že přesně tam jako v Cannes patřilo k takovým těm hitům. Bylo to velmi jako zábavný, myslím, že fakt takový svěží pohled na mužské přátelství, který si myslím, že je i pro ženy, že je jako pochopitelný a spíš to prostě o přátelství i obecně. A no a je prostě jako dobře vykreslený, myslím, že ta forma přesně to posouvání v čase tam jako dobře funguje, je to fakt takový zase, prostě bylo to něco, co i na, hlavně na tom festivalovém okruhu jako dost vystoupilo, nejenom tu zábavnosti, ale tak jako prostě, že to jako je o něčem pořád, takže já dám taky palec nahoru. Já bych jenom krátce ještě se vrátil k tomu Štefánikovi, protože já jsem se na to jako začal koukat a musím říct, že jsem to nevydržel, protože mě iritovalo,
že přestože měli třeba originální nápady, tak prostě neměli zjevně peníze a všechny ty originální nápady museli realizovat jenom takovým způsobem, který prostě stojí co nejméně peněz. Což je jako logický, ale přijde mi to, že si neměli teda jako ukusovat takovýhle sousto. Ale jako to není hodnocení toho filmu, protože jak říkám, jsem ho neviděl. Já musím říct, že mě jakoby takováhle určitá jako rukodělnost ještě k tomu Méliésovi, prostě ty, jakoby tyhle ty triky tam úplně jako seděly. No ty říkáš rukodělnost, jako ty triky jsou jako digitální převážně, jako jako z videohry to vypadá. Myslím v uvozovkách to, že to prostě jako vypadá tak jako dělaný trošku, já nevím. Mě to prostě dělaný jako prostě, když se teda snaží ty triky vůbec vymýšlet. Mě to prostě jako by sedělo k tomu konceptu a k tomu k té době prostě k začátku 20. století a nerušilo mě to, nepřipadalo mi to, že by to působilo jako příliš levně. Tak a vítáme takže, Sašu zpátky. Ano, takže a palec Ivčo u cesty do nemožná. Nahoru a jsme probrali s Honzou The Climb, kterým jsme taky oba dali palec nahoru. Přesně a tím tak. Se blížíme teda postupně ke konci, že bych ještě zmínil našeho prezidenta. Já mám ještě dva filmy. Ještě Ivča by přesně ráda zmínila, což mimochodem, když už jsme vlastně u té jazzové tématiky u Soulu, tak tady tenhle ten Netflixí film na to navazuje taky docela dobře. No, dá se říct, Ma Rainey's Black Bottom, v češtině teda se to nazvalo Ma Rainey Matka Blues, což je trošku nepřesný, protože je to o dvou hlavních postavách. Je takový jako černošský film, který bude zastupovat ty černošské filmy na Oscarech, což znamená, že jako vlastně jeho tvůrci jsou černoši, hraje tam převážně černošský obsazení a to téma je taky jako hodně se týká vlastně nějakých rasových problémů v Americe. Odehrává se to v roce 27 během jednoho dne v Chicagu, kdy Ma Rainey, skutečná osoba, v tehdy už relativně jako úspěšná zpěvačka, bluesová, tak nahrává desku v Chicagu. A to má tam jako různý peripetie. Je vidět, že ten film vznikl podle divadelní hry. On to patří do takového vlastně projektu Denzla Washingtona, který chce sfilmovat všechny divadelní hry. Augusta Wilsona už takhle sfilmoval Ploty, který vlastně vynesl nominaci na Oscara. Že to prostě byl jako Oscarový film, který ale u nás nebyl, takže nebyl vůbec vidění a tenhle film si myslím, kdyby nebyl na Netflixu, tak u nás taky nebude, přestože vlastně i teďka je takový jako slavný tím, že figuruje v něm jako poslední roli Chadwick Boseman, který tam právě má tu vlastně hraje tu druhou hlavní postavu. Obě ty hlavní postavy, jak tam má Rainey, kde je poměrně jako fyzicky k nepoznání Viola Davis, protože má spoustu jako takových vycpávek a je to fakt taková ta prostě, pořádná prostě... Mamina se říká. Ano, zpěvačka. A potom je tam ten Chadwick Boseman, který vlastně dost jako vypadá a i hraje úplně jako jinak, než jsme zvyklí, hlavně z Černýho pantera. Prostě je takový mnohem jako nervní, hubený, prostě fakt takový víc strhaný jako už životem a bohužel pravděpodobně i tou nemocí. Ale vlastně myslím, že to je jako super ho vidět prostě úplně jako jinak, než toho takového jako sošního Black Panthera. A obě ty dvě postavy jsou taky jako svým způsobem nesnesitelný a těžko se s ním dá vyjít, ale my vlastně postupně v tom filmu zjistíme proč a že to jsou jako jejich různý strategie, jak právě s tím rasismem jako bojovat, který jsou vlastně někdy až jako tragický právě proto, jak jsou donuceni k takovému chování a zvlášť k případě toho té postavy Bousmana, který tam hraje takového jako frackovitýho trumpetistu, který si myslí, že jako ví všechno nejlíp, tak se ukáže, že fakt jako třeba ta jeho strategie úplně nevychází. Ten konec myslím, že má docela jako takový jako dojemný jako tragickým způsobem zároveň, ale se tam stane něco, co mi přišlo takový jako hrozně náhlý. Ten samozřejmě ten film je hrozně ukecaný, protože to podle té divadelní hry. Je to fakt jako člověk asi potřebuje trošku jako trpělivost, než se tam různý ty věci spojí. Nicméně já tomu jako dám palec nahoru, ono to trvá jenom 90 minut, což si myslím, že taky jako dost pomůže. Sašo, teď máš vypnutý mikrofon ty pro změnu. Ano, jeden palec nahoru u Ma Rainey a teď ještě jenom taky krátce, Ivčo, kdyby si mohla
Film, který se jmenuje Střípky ženy, který je zajímavý především tím, že to je jenom důkaz toho, jak zajímaví maďarští tvůrci, kteří se nebojí dělat filmy tak, aby prostě vypadaly světově i za vlastně jakoby poměrně malé středoevropské rozpočty, tak potom dostávají příležitost i u anglicky mluvených filmů, protože Měsíc Jupitera byl film, který opravdu docela vzbudil rozruch maďarského režiséra Kornela Mundruchova. Ano, a teďko natočil film s Vanessou Kirby a s Shia LaBeoufem a s Ellen Burstyn a jmenuje se to Střípky ženy. Jo, no, Kornel Mundruchov chtěl natočit teda něco v angličtině, tohle se odehrává jakože v Americe, natáčelo se to v Kanadě, je to kanadsko-maďarská koprodukce a ten film soutěžil v Benátkách, kde vyhrál cenu za nejlepší herečku pro Vanessu Kirby, která pravděpodobně bude na Oscarech, možná Ellen Burstyn. Jako Vanessa Kirby tam má fakt takový nepřehlednutelný výkon, protože hraje ženu, celá první scéna trvá asi půl hodiny předtitulková a dní sledujeme v jednom nepřetržitém záběru porod, který skončí špatně. A potom vlastně celý den další film, a přičem jako, je to fakt takový jako hodně realistický až naturalistický. A potom to končí, teda ten další film je o tom hlavně, jak se ta její postava vyrovnává s tou smrtí novorozené dcery. Takže tam spousta emocí, spousta jako vyhrocených emocí, tím, jak je se to odehrá potom v té Americe, samozřejmě tam na konci dojde prostě na scénu jako veřejného citového výlevu. A bohužel ta další část, kdy fakt sledujeme jako jenom jí, ona, jako myslím, že ten její výkon je trošku na hraní historie, ale pořád si myslím, že je jako přesvědčivý. Ona samozřejmě jako to, tomu dala hodně jako příprav, mluva se spoustou žen, kteří si něčím takým prošli. Ale na to, že ten film je fakt jako inspirovaný spoustě z takových jako skutečných příběhů a skutečných emocí, protože tam ještě je soudní případ s porodní asistentkou, která byla u toho, který je inspirovaný se nějakým maďarským případem. A celý to napsal Mundruchov, nebo respektive jeho žena, Kata Weber, která oni sami si prostě prošli nějakým jako ztrátou dítěte, myslím teda ještě před narozením, že tam jako dali i nějaký vlastní věci, ale ten film vlastně potom působí jako uměle moc. Působí to, že některé ty hlavní, jako ty vedlejší postavy jsou fakt takový jako figurky, včetně dominantní matky hlavní hrdiny, velmi jako brzo odcizenýho partnera, prostě pak nějaký sestřenky, právničky, který vlastně spíš tak jako odvádí pozornost a celý to vypadá, jako kdyby on snažil nějaký to realistický drama napěchovat do nějakého melodramatu vyhroceného a úplně to jako nefunguje. Takže bohužel já tomu dám palec dolů a jediný fakt, jako čím ten film je zajímavý, je přesně ten výkon Vanessy Kirby, který je fakt jako, ale je to takový trošku, že se to jako křičí o všechny ty ceny, no. Ale vzhledem k tomu, že ji mám ráda, tak jako já jsem ještě jako věřila a s tím se to dá nějak projít, ale ten film taky je docela jako náročný to usledovat. No. A chce to povádat, je to trošku taková vyděračka. Palec dolů, přesto. Přesto. Mnohá pozitiva, palec dolů. Ještě Ferenta chtěla něco tam zmiňoval, s tím slovem prezident, což... Prezident. Což jsem chtěl jenom zmínit to, že jsem si doháněl, že jo, v rámci těch cen filmové kritiky jsem si doháněl z loňské filmy, kde zjistil jsem, že loňský rok tedy byl jako velmi slabý, protože, nevím jestli říct bohužel, jsem došel k názoru, že pro mě nejlepší film loňského roku byl Havel. A ne proto, že by to byl tak geniální film, ale protože byl prostě trošku lepší než Šarlatán a kromě toho se neobjevilo nic, co by se jakkoliv přiblížilo těmhletěm dvěma filmům v našich kinech. Takže Havla jsem ocenil, podotýkám, že je mi úplně jedno, co doopravdy dělal ve svém životě Havel, stejně jako mi při sledování Amadea je úplně jedno, nakolik, co dělal doopravdy Amadeus, nebo co dělal doopravdy Barnum, když se dívám na největšího showmana. A ten, vlastně ten, přestože nejsem nějaký rozhodně odborník na dějiny a život Havla, tak prostě ten film mi dával smysl, věděl jsem, o co tam v každém tom roce jde, věděl jsem, co ty postavy jsou přibližně zač a věděl jsem prostě, co jako zajímavého, možná trochu kontroverzního nám chtějí filmaři o tom panu prezidentovi říct. Takže Havel palec nahoru, ale myslím, že by se nad sebou měli čeští filmaři zamyslet hluboce.
Dobře, palec nahoru, Havla. S tím, že jak jsi zmínil slovo prezidenta, vzhledem k tomu, v jaký den právě teď vysíláme na Rádio 1, případně kdy se na to díváte, po té, co vlastně jako došlo k útoku davu na Capitol v Washingtonu, tak jsem se trošku obával, že tvoje hodnocení s palcema bude se týkat něčeho jiného. Nicméně, tohleto jsme tedy probrali a teď si myslím, že je čas na to, abychom se podívali na to, jaké filmy naše palce nejvíce ocenili, nebo které byly pro ně nejzajímavější v roce 2020. Tak Františku, ty budeš rychlý. Já budu rychlý, protože z filmů, které mě nejvíce oslovily v poslední době, to byly African Kung Fu Nazis. Potom, od kterých... Co? Jsem dal palec dolů. Ano, ano, dal jsem tomu 0%. Druhý film, který se mi líbil velmi, byla česká Daria, které jsem dal taky 0%. A byl to takový hezký satanistický thriller. A no, už to diváci, už to vlastně lidi mohli vidět i teďko, myslím, že to běželo na Primě. A třetí je Place Beyond the Pines, kterému jsem teda dal 100% a je to teda film, který je pár let starý a nešel loni v našich kinech a je to jeden z nejlepších filmů několika posledních let, co jsem viděl, takže z mého pohledu jako nic moc s tím loňským rokem. I tak ti děkujeme, Františku, obzvlášť za vhled do ghanské kinematografie. Honzo? Jo, ještě proto chtěl jsem říct, že producent African Kung Fu Nazis mi na YouTube poděkoval, že jsem se o jeho filmu zmínil. Kecáš. Podívejte se na to video, minulý týdne. Ty bláho. To a to nebylo to... placené, jo? Nebylo to placené. A se poslouchají i v Ghaně teda? Já podle mě si nějak jako vygooglil, že je tam zmíněný ten název v tom popisku nebo něco. Jako zjevně neumí česky. Přemýšlel, jestli to není někdo, jako, kdo tady studoval na FAMU. Honzo. Tak pro mě je asi nejlepším filmem roku Drahokam, což je prostě skvělá pecka z rozlobeného velkoměsta od dvou režisérů, který fakt mají velkou budoucnost podle mě. A pak jenom tak jako postupně se mi líbily filmy jako Hidden Life od Terence Malika, kde má podle mě nejlepší herce za strašně dlouhou dobu a má to takovou jako sílu nečekanou pro mě. Další film, který bych chtěl zmínit, je The King of Staten Island, což je vlastně film, který stvrzuje takovou vlastně komickou zdatnost Pete Davidsona a který vlastně dělá ze Staten Islandu další charakter. Pak další film, který se mi moc líbil, je Wendy, film, který vlastně je takový příběh Petera Pena, ale trošku jako jinak podaný, je to z pohledu Wendy, mluvil jsem o tom. Je to vlastně taková super odpověď na všechny ty sterilní Disneyovky hraný. Je to fakt strašně svébytnej film. Další film, který se mi líbil, je První kráva, což je neuvěřitelně jako zajímavý takový antropologický kulinářský zážitek, takový neokázale přívětivý film. Pak bych ještě možná zmínil Palm Springs, což je vlastně pro mě komedie roku, která zaobírá prostě vracením se v čase, má skvělý herce a tempo, velký překvapení pro mě. A to je asi všechno, možná takový jako poslední taková zmínka je možná Tenet, hlavně teda za odvahu, že šel do kin a za to, že ukázal, že blockbuster zase může být trošku něčem jiným. Takže to jsou moje filmy roku. No tak jo, tak top 10 je to top 7 u Honzy a co na to Ivča? Já mám top 10 a mám to abecedně, takže já bych zmínila Corpus Christi, který to trošku stihl v kinech, pak Gunda, která se snad dostane do kin příští rok, možná by mohla být i ve Varech, měla být na 54,5 ročníku, což je takový černobílej dokument beze slov o prasnici a jejich silátkách, který je fakt takovej hodně meditativní, podle mě, a super. A pak Chlast, který to skoro stihnul trochu do kin, asi na dva dny, a teďka je tak nějak k vidění v novém virtuálním kině, moje Kina Spolu, myslím, že se teďka jmenuje nový projekt, který iniciuje Film Europe. A pak Než skončí léto, který jsem teda viděla už vlastně 2019, ale 2020 šlo do kin,
a bylo na akci tady Vary. Quo Vadis Aida, což je můj nejoblíbený film z Benátek, nový od Jasmiliš Banic o srebrenickém masakru, který zase by se měl dostat snad do Varu, doufám, a pak do kin. Potom Radnice, ten 4,5hodinový dokument Frederika Weissmana o práci bostonské radnici, který dá se u nás vysílat na Jihlavě, nebo taky v Benátkách. Potom slovenský film Služebníci, který byl na Bernále, do kin se ještě dostane, a Ivana Ostrochovského, který jako kombinuje skvělý jako vizuál s takým jako příběhem prostě střetu STB a dvou na, ještě jako naivních a idealistických seminaristů. No a pak tady mám tři český filmy. Nová šichta, o který jsme mluvili, která půjde ještě do kin, a potom za mě teda já jsem naprosto spokojená z hraných filmů, teda pouze s Šarlatánem, ale aspoň jako díky něm, díky za to. A potom z dokumentu bych vyzvedla V síti, který si myslím, že byla fakt taková jako společenská událost na začátku roku. Takže já bych dala tuhle desítku. Já bych k tomu ještě chtěl připomenout, že Služebníky já jsem nezmiňoval, protože jsem myslel, že ještě nešli v našich kinech, takže jako se, že o nich budeme mluvit teprve příští rok, ale jestli jako... Budeme mluvit, ale já beru prostě filmy, který jsem jako by protože vyšla. Kdybych, jako, kdybych teda zmiňoval Služebníky, tak to byl nejlepší česko-slovenský film za loňský rok pro mě. Slovensko, český, ale ještě... Já nevím, jestli byl český, nebyl dost český na to, aby byl nominovaný na ceny, bohužel, jinak bych mu dal všecko. Ale ještě bych teda si myslím, že mě překvapuje Corpus Christi, jsem měla pocit, že si taky jako velmi oceňoval. Jo, vidíš to. Já jsem si našel na svém blogu, čemu jsem dal super, což byly Kung Fu Nacis a Daria a ten Place Beyond the Pines, ano, ale ten taky nebyl špatný. Já jsem to bral jako tak, jako co je nejlepší, prostě to úplně top. Dobře. Tím uzavíráme teda finálně rok 2020. Cash už je z mnoha ohledů pryč. A doufejme, že rok 2021 nebude tak nudný a konečně se něco pořádného stane. No, první týden takhle vypadá dobře zatím. A sice možná ano, a myslím si, že vlastně jako opravdu i těch, podle těch filmů, které jste hodnotili, tak vlastně je opravdu na co koukat. Na druhou stranu je potřeba říct, že vlastně stále ještě dojíždíme hodně vlastně jako z toho, co bylo možné natočit ještě předtím, než ta korona pořádně udržela, nebo co se stihlo vlastně jakoby postprodukčně dodělat, nebo co se případně začalo i trošku natáčet to mezidobí, kdy šlo natáčet. Ale v současné chvíli už to vypadá, že třeba i ve Spojených státech, minimálně v Kalifornii, už vlastně postupně dochází opět k uzavírání jednotlivých filmových a televizních produkcí. A nejenom tam. To znamená, že se vlastně opět dostaneme do takové jakoby díry a je potřeba říct, že pokud se neotevřou kina, aby mohla odpromítnout vlastně jakoby to, co bylo připravené, aby šlo do kin, tak to vypadá, že vlastně jako skutečně těch nových filmů se dočkáme až možná někdy na podzim. Ale tak nemalujme čerta úplně na zeď. Vypadá to, že minimálně, když se podaří a kina se začnou otevírat na jaře, takže opravdu si doplníme na velkém plátně to, co už mnohdy bylo možné vidět na nějakých VOD platformách. Jako nějak částečně, ale prostě, já nevím, Warner Bros. Už kapitulovali a řekli, že to dají všechno rovnou na streaming. Godzilla. No ale zároveň do kin. Mě potřeba zmínit, že vlastně jakoby zároveň, týká se to zatím pouze Spojených států, jenom jako aby nevznikla tady nějaká mýlka. To, co vlastně Warner Bros. Vyhlásil se všemi svými premiérami, konkrétně 21 filmů, tak skutečně se týká filmů, které nebo se týká americké distribuce. To znamená, že to je souběžné uvedení i na HBO Max a ve Spojených státech v kinech. Ale ta kina všude po zahraničí. Tak jo, ale já jsem chtěl jen dokumentovat to, že kapitulovali v podstatě MGM, jako teda se nabídlo, jestli by náhodou je někdo nechtěl koupit. Jo, to je takový evergreen, ke kterému se vlastně jakoby všichni vrací. Samozřejmě je to takový zase další vypuštěný balónek. Uvidíme, jak na to zareagují potenciální kupci, ale v současné chvíli si myslím, že taky všichni čekají, jak to dopadne s posledním Bondem, který patří pod MGM. Tak jo, Palce, díky moc za tenhle ten vstup, za ohlednutí za rokem 2020 a za vstup, myslím, že docela jako velmi opulentní vstup do roku 2021. A budu se těšit opět příští týden. Mějte se, ahoj. Čau. Ahoj.